Takže tady tohle je test, jestli ho znáte, voda, vodka. Kdo vypije vodku, tak bude v tom vašem partnerství tím tahounem, tím vedoucím. Takže prosím, já teda sám nevím, kde je co, jo? Takže uvidíme podle výrazu v obličeji. Tak jak to vypadá? Já si pardon, že jsi stafle. Kája to stále.